Ahoj, děti, jsme na straně 18, nadepsané B2. Pokračujeme třetím cvičením. No a co děláme na začátku? Čteme zadání. Tak chvilku počkám. Prohlížej a napiš. Prohlížet. Tady ty rámečky, tam jsou číselné motaniny. No a vy pozorně sledujete a pozorujete, kterou barvou je které číslo zapsáno, a potom to zapíšete do těch barevných rámečků. Dělali jsme to už, ano. Takže vy víte, co s tím. Prosím, puste se do toho samostatně, přerušte video a kdyby náhodou byl problém, tak já vám za chvíli pustím tuhle animaci, která nám to pomůže rozřešit. Tak asi to šlo, šlo rychle, a já pouštím slíbenou animaci. Tak na úvod něco lehčího, tady zamotaná pouze dvě čísla. Červeně, ano, krásně vystoupila a zvětšila se patnáctka, takže jste do červeného rámečku zapsali patnáct. Pozor na tu pětku, krček, bříško, čepička, ano. Výborně. No a modře zde byla, no, vy to říkáte, děkuji, jedenáctka. zase se nám taky zvětšila. Takže tato část cvičení byla si velice jednoduchá. No, ale potom už mohl nastat problém. Protože zde už jsou smotaná ne dvě, ale tři čísla. Tak pojďme se na to podívat. Červeně je zde. Dvanáctka, máte? Výborně. Viděli. Dobrý oči. Tak budeme postupovat dál. Kterým číslem, jakou barvou? Modře, tak říkejte. Ano, stačili jste to ještě dříve, než se nám třináctka ukázala, takže do modrého rámečku jste zapsali třináctku. No a s tím posledním číslem asi nebyl žádný problém, protože on je zeleně a je trošku bokem, není s ničím smotáno, to byla čtrnáctka, takže i čtrnáctku jste zapsali do příslušného zeleného rámečku. Tím máme za sebou druhou část cvičení. No a podíváme se na tu třetí část, kde to bylo ještě víc zamotané. Tak, začínáme. Jedenáctkou, no zamotané, ta jedenáctka byla zase trošku bokem. Takže ani ta by nám neměla dělat moc problémy, ale modré a zelené číslo. Tak, kdo jste viděl? Že modře je, a vy to říkáte, dvanáctka. Výborně, máte to většina. V pořádku. Nebo dokonce všichni. Gratuluji. No a poslední číslo je číslo, které má zelenou barvu a je to. Výborně, desítka. Ona se nám krásně ukázala. Tak zapíšeme ještě tu desítku a máme celé cvičení vyřešené. A ještě by se nám tady měla, ano, ukázat všechny, ukázat všechny tři části. Tak si to ještě jednou zkontrolujte a jestli to máte v pořádku, tak vám gratuluju.